No, tak, pojďme se natáčíme nový. Čauko lidi, já vás vítám u mého dalšího videa. Tentokrát to bude, jak si upravit Google, YouTube nebo takové podobné stránky. Může to být i Facebook, jak můžete kouknout, tak já mám takový černý Facebook. Tak a my půjdeme na stránku usterstyles.com, teda od Google. Tak. No, už tady. A ty si třeba ten Google. Tak, já mám ten Google Skin, Dance a Skins. Máte třeba šampionát ve fotbale, Simpsonovi, Star Wars, Ronaldo, Spider-Man a takovýhle kraviny. Tak vlastně něco najdete prostě. Hodně musíte si nejdřív. No. Co odstraním z Chromu. Tak já vám ukážu, jak se to můžete dát. Tak, no. Tady máte třeba. Nevypadá špatně. Já jsem dal třeba tenhle. To tam ten standard. Dáte install with. First, přidáte si rozšíření. Tady. Až se. A. Když se má nainstaluje. Tak. Bylo přidáno rozšíření stylish. Dobrý. Tak máte to. Takže dáte si install style. Máte OK. Tak, my se přesuneme na Google. Je to originální. A. Jo, tak. No, dobrý. Ne, to není to, co jsem chtěl. Co nastavíme? Aha, tady se ho můžete taky nastavit, no. To je taky dobré. Když tam dáme třeba tenhle. Tak. Nějaký vrník. Takže my tady máme. On. Nevím, co má být ten. Normálně to asi půjde. Že já. No, dobrý. Tak a třeba když budete chtít Facebook, tak pojďte sem. Já jsem tam za chvilku, tady. Já jsem zpět. A teď si vybereme nějaký ten Facebook třeba. Když máme takový Google, tak taky možná Dark Blue Galaxy Facebook. Prosíme. Install new style. Já se omlouvám, ale mě tady furt štěkaly psy, já jsem na chvilku pozastavil, ale už tady máme ten Dark Blue Galaxy Facebook. Tedy install this week. Jo, 1300 instalovaných. To je install. Jo. Máte pak jiný návrhy třeba. No, tady. YouTube. Tak. Když si koupím na YouTube třeba. Máme další různý skiny. No. Tak jo. No, zajímavé. Vydá. Vidíte, už tady mám nastavený YouTube na YouTube Black Red Destructive Burn. Já to asi nevyslovím. No ještě mi vůbec nevládám. No a
To asi všechno, pak tady máte Wikipedii, jo. Co mě vidí. Jestli tam vůbec našli ta Wikipedii. Protože asi ne. No takže... Asi to je jedno. Takže já se s vámi loučím. A my se uvidíme zase příště. U nějakého dalšího videa. Takže zdar.